Nazdar. Pro nás, co chlastáme první ligu, by byl Silvestr docela obyčejný den chlastacího kalendáře. Jenomže Silvestr je den, kdy začínají chlastat úplně všichni. I normální amatéři, který neznají své možnosti, přeceňují síly a hlavně nemají vůbec žádný návyky. A některý z nich dokonce chlastají bez pičáku. A to je fakt nezodpovědný. Pane Záku, co je to pičák? Pičák, Lexo. Picí průkaz. No. Ačko rekreační do 2 piv. Bčko kondiční do 6 kousků. Cčko vrcholový do 12 a Tčko na chlast. Na tvrdej. Ježišmarja, jak by jinak tvoje chudák máma barmanka měla poznat, kdo už kdy má dost, ne? A vážně, jestli jsou mezi váma takový, co chlastají bez pičáku, tak já vám říkám, že je to fakt nezodpovědný. Ještě, že se to u nás už začalo hlídat. Dobrý den, pane Kaliči. Ukažte mi prosím svůj picí průkaz a doklady od piva. Jistě. Prosím. Vrcholovej se zlatým pruhem. Aha, takže bez limitu. To jsem věděl naposledy, když jsem kontrolovala Landovskýho. Mohu vidět povinnou výbavu? Takže otvírák, vývrtka, rezervu máte? Skvěle. Takhle odpovědně, kdyby pili všichni. No a co uděláme s vámi? Já jsem jenom spolujezdec. Aha. A co je tohle? No, Lexo. Ale teď je jenom malý. Víte, že vám mohu uložit pokutu až 5 litrů? Ne, to... Tak snad jsme lidi, ne? No dobře, no. Když se za vás přimlouvá taková kapacita, tak to bude jenom za litr. Předpisy jsou předpisy. Nezapomeňte, od ledna je podle nové vyhlášky nutné mít pivo na tácku po celý rok. Tak šťastnou jízdu.